No až řeš, co ty budeš robit. No. A tu zahradu, jo, co ta moje sestra, tu hronáčku pohodila. A to tam je úplně, jo? To bude pase, to bude pase. To bude pase. Kde budeš žít? Kde jako? No, v Kolorádu budu žít. Tak a co v tom Frankfurtu, tam ne? V Frankfurtu, tam letíš tím Oni Boeingem. tam loží. Ve Frankfurtu máte sráz jako. Ve Frankfurtu tě naloží Loží do do Boeingu. Boeingu, 747. On má svůj. A do Kolára. Jedeme do Ameriky, do Koloráda, Jo, jo. a kam tam? A čau, pipi. Čau, kam tam? Čau pipi, vole, budu v Kolorádu. A nebude ti chybět třeba štěrkovny nebo tak, No, Karel? nebudou díky vyštěrkovny. Ne? A co tam budeš dělat, jak se budeš živit, nebo? No beton budu vozit. V Kolorádu. Vyštěrkovny, no nebudeš, jo. Tatra neznám Tatra, už Si necháš Kolorádu na budu. trubku a budeš kěftovat, jo? Štěrkovny do Libaneš, jo? Umíš tak jako Kolorádu. anglicky? Umíš anglicky? Change. Jo, change, no. A ještě něco tak? No, do speak English. Richtig, genau. No to je německy. No. To je v tom Frankfurtu, jak tě budu překládat? Do Frankfurtu, to tam Tak není richtig now. Boži, já vím všechno. Co tak řekneš, jako přijedeš do té Ameriky a co tam jako tak řekneš? Nebo? Tady nemáte, jo. Beton, Ten beton! Ty, poslouchej. Tomu řekneš? Oče, já musím přeložit, nebo já budu říkat. Přelož to, vole, do angličtiny. Přelož teďka, jo. Já jsem daleko od stolu, že už? V pohodě. Ty naozaj dobrý člověk? V Kolorádu, jako. Já? Richtig genau? To jsi v Němčině, teďka jsme mluvili rusky, teoreticky. Já mluvím anglicky mluvím. Já mluvím anglicky. Richtig now, говоришь по-русски? Kaja, ukaž jazyk. Bože, nebojte se, já se nechci. Karel, YouTube je tvoje zítra, kurva. A je snažka dáme toho Karlíka. Colorado zabiják. Fotku s jazykem. Víš co? Teď jsem byl u borca, říkám, pojď, dáme si malíček, jo? No, pomaličku, no, tak jako jo. Je to, co mě tučeno. Ty ne, ale. Dobře, ty vole, ty jsi v tom dobrý, je. Čo, on je už Ty už si musel zvygal. podat hodinky, vole. Jak to zaostřuje? Ne, dívejte se, co já umím, jo? Ty malíčky. No, co? A volno... Dobrá. Husté. On říkal, Ochu, dobře. s tím prorazíš v Coloradu úplně. To budeš hvězda větší. To vypadá dobře. Ej, oni úplně, ten frajer z Česka, co umí s tím malíčkem, vole. Ten je hustý. Můj nejlepší kámoš, vole, z Colorada. Ještě